Vizuální báseň o životě, víře a naději. To je cesta k Oscarům, den 3. Animovaný film režiséra Gince Zilbalodise z Lotyšska je tichým, ale hluboce emocionálním příběhem, který sleduje putování ztraceného zvířete na jeho cestě za domovem. Kočičí Odysea nás zavádí do světa přírody, kde každá vlna, pták či mořská hlubina nese symbolický význam. Ve filmu lze vidět biblické motivy, jako jsou obětování, spása a znovuzrození. Zejména jsou patrné paralely s příběhy o záchraně a symbolika očištění skrze utrpení. Kočičí Odysea není jen filmem, je to emocionální cesta, která divákovi nabízí celou škálu pocitů. Od vnitřního napětí a obav o osud zvířat až po úlevu, radost a pocit zázraku, když jejich příběh nachází šťastné rozuzlení. Film nás učí respektovat přírodu a její moc, vnímat její moudrost a hledat sílu v naději i v těch nejtěžších chvílích. Kočičí Odysea chce říct, že každý z nás je součástí většího příběhu a že i v hlubinách osamělosti lze najít světlo. Nádherná animace, která spojuje minimalistický styl s hlubokou symbolikou, originální vyprávění beze slov a emocionální síla, dělají z tohoto lotyšského filmu výjimečný klenot letošních Oscarů. Co myslíte? Má Kočičí Odysea šanci získat Oscara?